Strana 52, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Úloha A. Tři šestiny z 24 žáků onemocněli. Onemocnělo? No, nevíme, kolik žáků. Tak si to vypočítáme. Zapíšeme si to pomocí zlomků. 3 šestiny z 24 rovná se. Takže já to musím počítat přes jednu šestinu, kterou třikrát vynásobím. Takže třikrát jedna šestina. 24 děleno 6 rovná se 4. 3 4 rovná se 12, takže těch žáků, kteří onemocnilo bylo 12, tak to teda chybělo hodně dětí ve třídě. B, dvě třetiny z dvanácti příkladů byly těžké. Těžkých bylo kolik příkladů? Tak znova, dvě třetiny z dvanácti. Takže vynásobím jako dvakrát jednu třetinu. Jednu třetinu vypočítám dvanáct děleno třemi, rovná se čtyři, takže dvakrát čtyři rovná se osm. Těžkých bylo 8 příkladů, no to, jest, to je, to většina, tak to byla hodně těžká písemka. Tak, C -čko a D -čko nechám na vás. Vypočítali? No aspoň jedno. Tak, jak to bylo? Čtyři desetiny z tisíce, takže to se rovná čtyřikrát. Tisíc dělenostem rovná se sto, 4 krát 100 rovná se 400. 4, desetiny, z tisíce korun rovná se 400 korun. No a tady 2 pětiny z 50 gólů. Tak, 2 x 50 děleno 5 rovná se 10, 2 x 10 rovná se 20. Takže dvě pětiny z 50 gólů je 20 gólů. Tak a teď to slíbené řešení 12, 8, 420. Bezvadný. No tak teďka jsme si uh, zkusili počítat uh, výpočet více částí z celku na takových jednoduchých slovních úlohách.